Takže trenér Radotín si veze z Kopaniny vítězství 3-2, takže určitě nemůžete říct nic jiného, jste spokojen. No my kromě vítězství 3-2 si vezeme i Kejtu teda, jo. Takže jako ne, spokojený jsem samozřejmě s třema bodama, s hrou teda už méně, protože na můj vkus tam bylo moc individuálních chyb. Ono mi teda byly na obou stranách, ale jako já soupeře nehodnotím, já mě zajímají chyby naše a bohužel tam byly a víceméně to vyústilo v to, že jsme neproměnili gólové šance, dostali jsme zbytečný góly, takže výsledek naprostá spokojenost, třeba je naprostá spokojenost ve hře rezervy. Radotín nováček v soutěži, takže cíle v této sezóně? No, vzhledem k tomu, že nějakým způsobem jsme ztratili rok v té A třídě po podivném sestupu, tak jako cíle máme hrát uprostřed tabulky nějaký klidný střed. Nemáme ambice ani letos postoupit, ale nechceme ani sestoupit. Děkujeme. Takže Salim Hebouse, Salime, dneska jsme neprotrhli tu šňůru bez vítězství, i když jsme se moc přáli. Porážka 2-3 s Radotínem. Tvůj krátký pohled na to utkání. Tak jako každý předcházející utkání. Vedeme, máme to dobře rozjetý a nejsme schopní to utkání dotáhnout do vítězného konce, protože takovýhle utkání, když je dobře rozjetý, už vlastně od toho prvního utkání s Karlovicema, tak bych řekl, že to je někde, že to kluci mají někde ukrytý v hlavách a bojí se vyhrát. Teď jsme se bavili v kabině, vidím to trošku možná jako příčinu té minulé sezony. Měli jsme to letem tenkrát taky v tom začátku, ten na podzim, že kluci neuměli vyhrát utkání. Pro mě je to hodně v psychice, protože se nepovedly ty utkání, řekl bych, že dost smolný. Dneska bych řekl, že taky, že jsme si nezasloužili prohrát, protože šance na výhru byla, ale bohužel každá chyba, kterou uděláme, tak je potrestaná a musíme pracovat, nic jenom nezbývá. No. V defenzivě laciný branky, nebo jak inkasovaný góly, jak je vidíš? Tak říkám, no to se opakuju, no. To o to utkání s Královicema, kdy jsme dali 6 gólů a nevyhráli jsme, dostali jsme 6 branek, tak dostáváme moc laciný branky, no. Trošku jsme to, chtěli jsme hrát trochu jiný styl od začátku, jako něco podobné, jako jsme hráli minulý týden, kde to celkem šlo. Vlastně nás potrestal jedinou střelou, nás potrestal ten, a nevím, gruzínský národnostní ten klub, pěknou střelou a tak jsme chtěli hrát to samý. Bohužel tým Radotína líp kombinoval vepředu a tím nás přehrál. A obrana bohužel zatím chápe, nějakým způsobem tápe a není to úplně optimální. No. Bohužel tam chybí zkušenosti. Někteří hráči nastoupili po zranění, po nemocích a není to úplně sladěný. No. Ten tým prostě nešlape za jeden pro vás. Jak to hodně bolí trenéra, když jeho mužstvo dvakrát vede a pak dostane gola 10 před koncem na totální otočku 2-3? No, tak abych pravdu řekl, tak my jsme se s Jadou Šturmou zapomněli, jsme byli na motoletu jako takhle prohrávat. Jo. Ty šňůry pro her jsou dost těžký. Dost blbě se na to zvyká. Já si na to zvykat nechci, teda určitě. My jsme jako menší řeč teď, že to nějakým způsobem musíme změnit a já doufám, že když kluci budou opravdu pracovat dobře na tréninku, tak to přijde, ale je to v nich. My si samozřejmě můžeme něco namalovat, něco si říct, ale když nejsou schopní to plnit celých 90 minut řešti, tak samozřejmě ty výsledky se nedostaví. Dneska poprvé nastoupil Gard Jackem, který nemohl dříve hrát kvůli nevyřízeným papírům. Jak jsi byl spokojený s jeho hrou? No, abych pravdu řekl, čekal jsem od něj malinko víc, ale samozřejmě ten výpadek nehrál vlastně, to bylo vlastně čtvrtý utkání, takže chyběla ta zápasová praxe. No. Bohužel to na něm bylo dneska vidět víc, než jsem si myslel. No. Jsme si mysleli s Jardou, že to bude trošku, že ta kvalita tam bude. Já doufám, že určitě, že to samozřejmě bude lepší a příští týden doufám, by měl nastoupit i David Průša, který je další kvalitní hráč. Ale samozřejmě svý si odehrál, ale čekali jsme malinko jako větší nastavbu oproti těm minulým utkáním. Jak je trenér v situaci, kdy máme za sebou 4 odehraný kola a jeden získaný bod, 3 porážky, jak bude těžký mužstvo zvednout? No tak těžký to bude samozřejmě hodně, no, protože samozřejmě je to, samozřejmě každý si klukuje nějaká individualita, každý to má nějak v hlavě.
s tím, já furt to jako navazuju na to minulou sezonu, na té divizi, a bohužel kluci se odnaučili vyhrávat. No, je to samozřejmě těžký, tyjo. Je to o nějaký psychologii, no, je to v nás, je to o nás, o mě a do Šturmovi, aby jsme nějakým způsobem ten tým zvedli, namotivovali a aby jsme se dostali aspoň do té, já nevím, jak bych řekl, do středu tabulky, no, jako zase takový velký, jako propady tam nejsou, ještě to není úplně jako, že bychom jako měli tady věšet hlavy, ale když budou všichni zdraví a ta kvalita přijde a zvedne se kvalita té obrané fáze hry, tak věřím tomu, že ty výsledky se dostaví. No. Je to o nějaké trpělivosti, o práci, kluci jsou mladí, ten tým je mladý, tam vlastně ten starší akorát vlastně Jirka Švác a Bohuš Trnadel a ta zkušenost jako taková nám bohužel schází. No. Děkujeme a budeme držet palce, aby se to brzy otočilo. Děkuju, taky. Nasledujeme.